Zapnu OBS, zapnu stream a jestli to spadne, tak GG. A je 40 plus lidí? To jste tak desperate? To jste tak v piči? Však kamo, to doslova není nic nového. To doslova není nic nového. Já Do to reálně piče. beru takhle, já si to cedím jako jak přednášku. To si tak dělám. Já potřebuju feedback, jestli funguje ten stream, jestli vidíte Visual Studio Code. Takže asi ne. Jako načítá se. Jsme to přetížili, ty. Asi, no. No, tak to doufám, jako, že ne. Teď to bude jak koncentráku, protože se budeme muset to by to fungovalo. Budeme vytahovat stebla, to si myslím, že to bude nejednoduché. Teď se načte? Jako v momentě, kdy řekneš, že z toho bude záznam, tak to jako tady to lidi. Jak hodně to máme křít. No, to nevíde zítra. Možná teďka spadnu z hovoru. A banger. OK, tak to uvidíte celou moji obrazovku, ale tak to nevadí. Tu piče. Já jsem debil. Dobré, tak. Teď vidíte Visual Studio. Teď se to načítá, jakože. Máš check loading. Máš správně nastavené XDG portals? Klidně dej nižší port, ok, už. Ta obrazovka je to tam. Ano, Banger. OK. VS Code Pets tam. Kamo, máš něco proti? Anyway. Je to nejlepší extension to VS Code, kámo, hnedka vedle toho Subway Surfers. Banger. Anyway. Můžeme začít s doučkem. Vítejte v Haskellu. Kdo ještě neumí dělat komentáře v Haskellu, tak tady má example multiline komentu a single line komentu. By the way, tady ten soubor má asi kolik? 500, no skoro 500 řádků. Budu ho pak celý posílat do FPR kanálu. A jo, tak asi jdeme na to. OK. Začneme první funkci, kterou jste asi dělali. Všichni. Což je Pythagoras. Jak vidíte, v Haskellu vlastně, když vytváříte nějakou funkci, tak je dobré jí dát nějaké explicitní typování, protože zaprvé, když to tam nedáte, tak dostanete nejspíš ambiguity error. A za druhé je to prostě dobrá věc na zmenšení skoupu proměnných. Tady, když se podíváme na tohle typování, tak vidíte, že tady máme nějaké floating Ačko. Do FPR kanálu jsem hodil ty datové typy, jak vlastně na sebe navazují, plus ještě vím, že tam někdo posílal video, které nějakým způsobem vysvětluje ty datové typy. Ale floating je vlastně součástí fractional, která je součástí pak typu num, který je obecně pro čísla. A tady to typování nám říká, že všechny ty Ačka, co tu máme, jsou typu floating. Zleva máme první argument, druhý argument a výsledek. Všechno to bude prostě floating. Samozřejmě, když mu tam napíšete, že Pythagoras 2, 1, tak sám si to Haskell převede pak na ten floating. Potom
věci z druhého cvika, které se vám určitě budou hodit, pokud jste se na tohle vykašlali. Tak tyhle ty blbosti info a type jsou dobré na to, aby jsme se dozvěděli něco o typech funkce, anebo o tom, co nám vlastně vyhodí nějaká operace za typ. Když dám info square rootu, tak vidíme, v čem to je definované. Vidíme, že to má typ floating, class fractional, to, co jsem vysvětloval, že to vlastně spadá pod to. A vlastně to typování té funkce. Takhle. To používáme takhle na zjišťování informací o funkcích. Tady máme pak nějaký typ enum. To teďka nebudeme úplně řešit, to není úplně tak důležité popravdě. Prostě je dobré vědět, že predecessor a successor funkce jsou prostě enum. A myslím si, že dokud nebudete dělat listy, tak vám to může být asi... No i když na ten první test bude asi taky dobré vědět. Kdyby se to tam náhodou mělo objevit, abyste tomu přiřadili správně ten typ, protože nevím, jestli se už někdo koukal do pinu, nebo na staré testy, ale v podstatě první otázka v testu, která vás čeká, bude ABCD, v podstatě vybíračka, kde dostanete nějaký výraz, prostě nějakou funkci a vy se budete rozhodovat true or false, prostě jsou tam otázky prostě na ten typ té funkce a co to vrací. Takovéhle kokotinky. Takže doporučuji si to projít takhle všechno, tyhle ty funkce. Ještě jedna věc, je tady typ integral, ale existuje i typ jako int, ale s tím se úplně nesetkáte momentálně. Tak ten integral, to je něco, co jste zvyklí z Cčka, int, prostě číslo int, které nemá decimální čárku, tečku. Takže to je náš int v podstatě, teďka budeme to tak brát, integral. Potom, kromě info, nebo i, zkráceně, máme type nebo t a do toho můžeme takhle najebat výrazy. A to nám taky hodí vlastně to typování. Že tady máme akorát nějaké číslo obecně. Dostaneme číslo z tohohle výrazu. Tak to se spíše hlavně hodí takhle, aby jsme si uvědomili, co dělá to dělení. Tak ten operátor přesně. Tak ten operátor hází čísla do fractional. To je dobré vědět. Tak. Já se přesunu k tomuhle. Když dáme teda 5,9/7, tak dostaneme toto. Když dáme floor, tak dostaneme tady toto. Ale to protože tady se řeší typ show. Ten budeme rozebírat při list comprehension, protože ten budete využívat hlavně spíš při tisknutí string types nebo characters. Takhle se čistí konzole v GHCI, by the way. Vykřičník a clear, teda aspoň u mě. Pokud vám to nefunguje, tak myslím, že na Windowsu je to jinak.
A teď si nejsem jistý. Každopádně ještě tady ukážu ten floor. Takto. A jo, ambiguity check. Could not deduce. Když vidíte tohleto v konzoli, cokoliv, kde se objevuje v podstatě tečko, což je nějaký arbitrary variable, tak nejspíš děláte něco špatně. Just a heads up. Tady, aby nám fungoval ten floor, tak to musíme napsat takhle. Když já dám, nevím, jestli jsem to teďka dával actually, ale 5,9/7, tak to teda máme jako fractional. Co dělá floor? Podíváme se, co dělá floor. Ten pak dává vlastně ven integral. Takže abychom mohli vydělit vlastně ten floor 5,9 se 7, tak musíme v podstatě castnout na ten floor. Musíme castnout na ten floor from integral. Div, to je dividing. Takže schválně zkusíme si, co to dělá. Je tady Astra na tom kolu. Jasně, že tu není. Tak toto taky nedělejte, protože za prvé je to špatný syntax. Ten div můžete strčit doprostřed, ale musí mít tady tyhle ty backticks u toho. Takže jedině takhle z backticks. Ale to pak mám na to takové příklady, nebo respektive kody. No, dál už to nebudu rozbírat, to si můžete vyzkoušet i sami reálně. Měl bych se dostat už do něčeho důležitějšího. Ok, cvika 1 až 2. Funkce faktoriál. Mám to tady teda napsané více způsobama. Když vlastně programujete v Haskellu, tak nejčastěji využíváte rekurzi. A aby ta rekurze mohla nějakým způsobem fungovat, tak samozřejmě potřebuje mít nějaký konec, potřebuje mít kde skončit. Já tady k tomu říkám ukončovací podmínka, ale na internetu to najdete spíš pod base case a pak tu máte nějaký recursive case, který odečítá nějakou hodnotu nebo dělá nějakou operaci s akumulátorem, takzvaně. Můžeme to napsat takhle, v podstatě jako kdybyste psali variables v C, do kterých dáte nějaký výraz a podle toho se to pak chová. A nebo můžete použít guards. Myslím, že se jim říká ještě guard cases. Můžete to brát jako seznam, že ten program jde prostě ze spoda dolů a čekuje tady ty cases. Pokud neplatí toto, tak se podívá sem
a jede prostě podle toho. Pak je tu více conventional způsob na styl C a jiných jazyků, který možná může být více familiar pro některé z vás. A to je prostě if then else. Není to if else, je to if then else. A samozřejmě můžete to nestovat do sebe. A myslím si, že toto bude pro hodně z vás hodně helpful. Pro ty, co se hlavně nebudou moc dostat nějak do toho rekurzivního, prostě čistě Haskellového stylu. A kdyby nebyla někomu z vás jasná syntaxe nebo řešení nějakých těch úloh, co tady ukážu, tak na mě křičte a já vám když tak vysvětlím, co dělá co. Ten faktoriál chápeme. To je otázka. Je pohoda. OK. Takže Fibonacci. Tady zase buď tady tenhle ten syntax A, nebo zbytečně úplně komplikovaný v tomto případě zbytečně komplikovaný syntax, kdy vlastně můžeme vložit temporary funkci do té naší main funkce a v podstatě definovat tu temporary funkci bez typování. Není to úplně na způsob helper funkce. To typování je v podstatě stejné jako tu. Tady se to jede trochu na jiný způsob, že tady se sčítá ten jeden argument a přehazují se tu místa, ale říkám, to je úplně zbytečně complicated. Pokud na něco takového narazíte, což pochybuju, ale při testu, kdyby náhodou byla v otázce 2, kdyby tam byla nějaká funkce a máte vyhodnotit nějaký výsledek, tak co můžete dělat vždycky, je si napsat čísla, napsat si inputy, které do toho dáváte a podle těch podmínek, jak by to mohlo probíhat, ta funkce. Psat si to, kreslit si to, prostě whatever, ať to nějak pochopíte. Tady je jasné, že když bych tady měl místo nk 0, tak mi to v podstatě skončí tady, protože tady mám 0. Tady je jednička, jo, jako tady. A když máme tak toto podtržítko, nevím, jestli je to všem jasné, ale jde v podstatě o to, že tohle je irrelevantní argument. Že vlastně s ním nic neděláme, není pro nás nějak důležitý v tomto caseu. Takže v podstatě tady nemusíme psat, nevím, další takhle argument, můžeme tady dát prostě toto. Tady je Fibonacci na způsob if then else, kde je nanestovaný zase další if then else. A pak je tady zase guard case a jenom porovnávání. Chápeme to nějakým způsobem? Banger. Já jsem na přednášky nechodil, takže vůbec nevím, jak to probíhá. OK, tady máme vlastně ten způsob psaní nějaké funkce uprostřed výrazu. Zase z backticks. A zase, tam, kde to jde, tak... Backticks. To je ten symbol. Yes. Tam, kde to jde, tak používejte logické operátory, ti jsou vaši kamoši. Jo, a tady. Setkáme se tu s dalším typem, což je boolean, takže dostaneme vstup v int
A dostaneme výstup v booleanu, protože zjišťujeme leap year, jestli je nějaký rok leap year. Ale to asi chápeme. Tak toto je asi taky pochopitelné, tady jsem dal nějaký explanation for future reference. A prostě pokud neplatí toto, tak se jde sem, pokud neplatí toto, tak se jde sem. Jo, a jedeme prostě podle podmínek zadaných na cviku. To je zase if then else. Tady? Tady jsou dva pipe symboly, protože to je vlastně OR operátor. V tomto případě to není guard case. Guard case má hlavně hrozně má specifické požadavky na tabulátor. Guard case většinou uvidíte přesně takhle, jako ukazuju tady. Na to si dávejte pozor, protože vás to může u testu vyfakovat, až budete psat na kompu. Pokud byste to měli jakkoliv jinak ten spacing, tak na vás bude Haskell řvat. Je to celkem mrtka, to musím uznat, ale prostě je to tak. Tady toto je prostě OR. Toto je AND teda a zároveň OR, to a nebo. A toto je nerovná se, of course. Toto je rovná se. Tak, můžeme dál. Pak jsou tady max funkce, které zjišťují, která hodnota je vlastně větší ze dvou, anebo v tomto případě ze tří nějakých zadaných. Tady of course používáme funkci, kterou jsme si už předtím definovali. A potom výsledek té funkce v podstatě můžeme vnímat jako argument do tady téhleté operace celé. S tady tím druhým max 2. Tady mám opět if then else syntax a tady mám syntax přes boolean operátory a přes porovnávání. Prostě jednoduše. A guard. Tady ten guard actually funguje i takhle, ale já vám to doporučuji psát vždycky takhle. To je doufám zatím jasné. Tohle si nevšimejte vůbec. Já to tady mám jako helper funkci, protože já jsem dostal s tou implementací faktoriálu úplně nahoře stack overflow erory. Takže jsem to musel trochu optimalizovat a tak tu funkci product budete brát s list comprehension. Ale tady combinations, pokud byste si našli vzorec na kombinaci, tak vlastně uvidíte, jak se to strašně podobá v tom syntaxu s tím vzorcem v podstatě. Tady mám zase from integral, protože když dám faktoriál nějakého čísla, tak v tomto případě mi to vyplivne venku int. Ale funkce div nebere int. Takže zase to kastujeme z integrálu. Tak toto chápeme? OK. Dokladí nám potom, jestli neukážeme jako lehký příklad z toho papíru, pro tenhle ročný zaručitelný testů, ale... Já mám... A ten test asi bude vypadat podobně, nevím, jak to bude, ale asi ne. Já jsem actually hledal staré testy v FPR kanálu, našel jsem 1 nebo 2. Můžeme se na ně podívat, něco jsem dal i do tohle souboru. Jo, protože já mám to takhle, jak v češtině použít, tak máme jako pár těch jakoby různých skupin na jedno
Jo, jo, jo. To není odsud teda. Je to odsud, no tak tím pádem to bude ono. Jo, jo, jo. OK. Můžeme, of course. Tady je pak funkce na počet kořenů, jako z matematiky zase if then else syntax, s tím, že s tím let můžete definovat vlastně nějaký variable. V tomto případě je to diskriminant. A potom v in tady můžete dát nějaký výraz nebo nějaký code block, který něco dělá s tím variable. Je to taková pomocná variable. A já jsem to osobně celkem dost používal při psaní testu. A je to celkem intuitivní a zase více se to podobá prostě, dejme tomu, nějakému normálnímu jazyku v uvozovkách. Dejme tomu JavaScript. A potom funkce na greatest common divider, to je zase ze cvika. Takže zase jsou tady tyhle možnosti, jak to zapsat. A to si myslím, že už všichni chápem. Tady jsem dal řádek, že toto se dá zapsat otherwise. Hej, a to jste si určitě už všimli v jiných předchozích implementacích. Potom funkci na hledání prime čísla. Teďka jsem zapomněl český název pro to, ale nevadí. A tady zase je... Tady už je to takové složitější, tady je prostě podfunkce, proto jo. Tady popravdě si nejsem jistý teďka, jak je to s tabulátorem, s podmínkama na tabulátor, ale já to teda zapisuju takhle. Že když mám where, tak tady mám vždycky mezeru a píšu to takhle. A zajímalo by mě teda, jestli tomuhle rozumíte. Ne. Ne, OK. Jak já na to půjdu? Hele, tady máme definovanou podmínku, že jedničku nepočítáme jako prime číslo. Prvočíslo. Jedničku nepočítáme jako prvočíslo. Takže to je jedna podmínka. A potom podmínka s nějakým inputem, který tam dáme. Nějakým jiným. Tady si definujeme v podstatě podfunkci, takovou helper funkci, která vlastně vezme to číslo, které jsme tam dali, a číslo o jedno menší. Pokud to číslo, které je o jedno menší, se rovná 2, to znamená, že ten první argument je 2, tak nám to vyhodnotí vlastně ten prime test jako true. Ale pokud máme doslova cokoliv jiného než jedničku, tak tady máme nějaké variables n a x, kde vidíme, že vlastně ty dva argumenty v prime testu se mají dělit modulo stylem, to znamená zbytek po dělení. Pokud je zbytek po dělení 0, tak se nám vyhodnotí is prime test jako false. A pokud ne, tak se is prime test celý provede znovu, ale ještě se odebere jednička od toho druhého argumentu. Nevím, jestli to, jak jsem to vysvětlil, nějak dává smysl, ale v
v tomto případě, co doporučuju, je fakt zkusit si tady dosadit nějaké čísla. Dejme tomu zkusit to se 7, protože to víme, že je prvočíslo. Zkusit si to dosadit a prostě jet ten cyklus, nevím, na papíře nebo cokoliv. Doufám, že to nějak dávalo smysl. Já jsem tu. Fakt bych si to zkusil napsat. Projet celou tu funkci. Se 7. Ono to prostě postupně, ono to vezme tu 7 a bude to v podstatě postupně odečítat 6, 5, 4, 3, 2, 1 a bude to testovat to dělení se zbytkem, aby to z toho zjistilo, jestli to je teda true nebo false, jestli to je prvočíslo nebo to není prvočíslo. Jinak to asi úplně neumím podat. Tady, zrovna. Je problém pochopit tady toto, anebo spíš je problém, jak to potom napsat. Nějakou podobnou funkci. Už to druhé. Jak to napsat? Hele, na prvním testu nedostanete nic takhle šíleného, jo? Nebudete tam muset dělat podfunkci z where. Aspoň takhle si to pamatuju. Na domácí úkol možno. Ale tohle by snad na prvním testu ani být nemuselo. Když tak zase jako... No, je tady tenhle ten if then else chunk, ale no... OK, tady toto je zase jednoduché. Porovnávačka. Operátory. Tohle je v klidu, si myslím. Kastování z integrálu. A tady toto ignorujte, to je jenom ukázka. Jenom ukázka spíš toho, co vás čeká teda. Protože ta how many above average funkce se dá no jako buď to můžete napsat s filtrem, nevím, jestli se někdo koukal dopředu na filtr, anebo to můžete napsat jako 2 separate funkce, no. To podle mě taky nebude na testu, spíš tam bude něco... No i když... Možná tam budou 2 funkce, ale... Keď môžem, som sa pýtal, dopredu sa spomínam so spoluprácou na Fortnite, takže to možno bude počítať. Hej. Že na teste budeme mať skôr typy a čo sa pýtal kamarát, tak že jak si hovoril, že možnosti Ačko, Bčko, Cčko a skôr povedať, že napríklad táto funkcia je taký typ alebo niečo také. Jo. Já vím, že... Myslím, že ještě třetí otázka bylo psaní nějaké jednoduché funkce, kdy já mám takový matný pocit, že jsem tam psal jakoby jednu funkci a helper funkci, ale neměl by to být, no, možná něco v tomhle stylu. Něco jako ten count above average. Někdo to poslal do toho, do chatu. A? Counted. Tak tady by nemusela být helper funkce. Na pohled, co se tak koukám. Jo, tak něco, tak to je úplně v klidu. Tak to podle mě bude asi něco takového, no. Prostě guard cases, basically. To půjde. To... OK, no tak tím lépe pro vás teda.
To když tak ještě proberem. Já poprosím, jestli kdo má všechno nějaké testy ještě z minulého roku, tak ať to naposílá tady do Study Voice prvák, protože já jsem našel fakt jenom ten jeden a OK, pošlu to všechno. já se zatím vrátím na chvilku tady. Power zase, jo, matematika, banger, to si myslím, že chápeme, nasobení. A to napíšu takhle, je to pěknější. Ale rekurzita na tenhle styl chápem. To, co bude nejspíš na testu. Je to hej. Super. OK. Takže já se podívám, co tady ještě mám. Jako říkám, toto si když tak můžete projet ještě sami. A co mám tady za poznámky? Jo. Google. Google je v podstatě... Je to dobrá věc, já jsem to celkem využíval. Já jsem na tom hledal funkce právě pro list comprehension, aby jsem pochopil, co to dělá. Obzvlášť funkce jako fold, která překládá vlastně, nebo spíš, folduje seznam. Nevím, jak to jinak říct, kompresuje ho, ale to až potom. Potom v podstatě jo, to, co jsem říkal, prostě go step by step, write the inputs and outputs for each step and for each loop a prostě takhle pro pochopení nějakých složitějších programových bloků. Pak tady mám nějaký comprehensive list, které se můžou objevit na tom prvním testu, kdy budete muset něco vyhodnocovat nebo právě rozhodovat se o tom datovém typu. Takže to se když tak můžete projet, přečíst, whatever. Myslím si, že by to mohlo být všechno. Floor tady mám 2x. A mám tady i nějaké funkce z těch basic listů, ke kterým se v podstatě dostaneme teďka. Jasně, guard cases, za mě celkem based. Nezapomenout na ukončovací base podmínky, jasně. Pokud budete importovat, tak prostě přes import data list. Když jsme se koukali přes type, tak jsme vlastně viděli, z čeho se importují ty funkce, kde jsou uložené, takže můžeme importovat tady data list. Tady jenom zajímavý poznatek. Nevím, jestli vy víte, co je tuple. Tuple je ale rozdílný od seznamu. Má kulaté závorky a jsou v něm povětšinou právě už jako už prostě z principu jsou v něm 2 prvky. A co je zajímavé je to, že length, když tam je length s nějakým tuplem, tak to vrací délku 1, ale tuple nemůžete používat v žádných jiných operacích se seznamem, takže to mi přišlo zajímavé. Ale každopádně seznam vypadá takto s hranatýma závorkama. To asi už víte. OK, když se podíváme na funkci length, tak tady můžeme specifikovat base podmínku, že prázdný seznam je 0. A pak tu máme tady tenhle ten formát, který uvidíte hodně často. X a XS. Není to nějak dané, může tam být reálně X a I, může tam být cokoliv, ale já jsem zvyklý to psat takhle a je to lepší to psat takhle, ať se vám to neplete s tím, že když budete mít těch seznamů více, tak to může být X, XS, I, IS, Z, ZS a podobně. X je hlavička seznamu, první prvek seznamu a XS je zbytek seznamu. To vám určitě říkal cvičící.
Neříkal, no super, tak teďka to víte. Tady zase bacha na typování, tady máme v podstatě jako input nějaký ambiguous seznam nějakých prvků. Tady není úplně jakoby dané, co to je, tam může být num, z num tam může být int, fractional, může tam být i char, ale samozřejmě nemůžete mixovat typy dohromady, nemůžete tam mít nemůžete mixovat prostě typy. A tady nám to samozřejmě vrátí int, protože vracíme nějakou délku v čísle. Tak. Sum. Takže teďka, když víme, že x je hlavička a xs je zbytek seznamu, tak to v podstatě vysvětluje tu rekurzi tady. Tady máme nějakou funkci na sum, takže součet čísel v seznamu. Tady už je to vyloženě int. A v podstatě vezmeme si hlavu a k tomu sčítáme summit xs. A takhle pojede dokola. Get head. Tady prostě... Jasně? Dotaz k tomu ještě len, jak kdybychom si tu funkci napsali, tak do vstupu píšu třeba číslo 8 a on mi vytvoří jako seznam o velikosti 8. Ne. Když dáme length, když se podíváš tady na to typování, tak tady už je ačko v hranatých závorkách. To znamená, že ty si dáš hranaté závorky a ty už mu ten seznam nějaký musíš předat. Jo, dík, už to chápu. Yes. Tak. Jdeme dál. Get last. Tady, když máme jenom jeden prvek, tak dostaneme ten jeden prvek, protože je poslední. A tady v podstatě jdeme get last po zbytek seznamu, furt dokola. Tady je to napsané akorát jiným způsobem a tady je to ještě napsané tak tímhletím způsobem. Zase snažil jsem se tady toho dát víc, prostě ať si každý najde nějaký ten svůj níž. Tak a tady už máme zajímavější typ equivalence, pod který pak vlastně spadají i comparing typy. Equivalence jsme doteď nepoužívali, protože jsme nepracovali se seznamem. Většinou jsme porovnávali prostě jenom nějaké jedno číslo s nějakým jiným číslem, ale tady zpravidla, když pracujete se seznamy a něco porovnáváte, ať už je to větší, menší, rovná se, nerovná se, tak budete muset specifikovat tohleto v datových typech. To znamená, že my vlastně o téhleté funkci říkáme, že na vstupu je Ačko a seznam Aček, které jsou typu ekvivalent, to znamená, že můžou být porovnávány. Můžou být porovnávány za účelem zjištění, jestli se k něčemu rovná nebo jestli se k něčemu nerovná. A na výstupu máme boolean hodnotu. Pokud máme prázdný seznam, tak vlastně to, co dostaneme za číslo nebo za charakter, za písmenko, tak je to vlastně úplně irelevantní, protože to bude false. Nic se nebude rovnat k prázdnému seznamu, že jo. A tady prostě zase rekurze. Buď se to rovná s hlavou, anebo jedeme po zbytek seznamu. Tady máme teda ek, ale pokud bychom dělali něco se znamenky větší, menší, tak bychom tam dali ordered, jako ordering. Seřazování, basically. Pak tu jsou, to jsem myslím už říkal, jo, to jsem říkal už ten show, že to bude až pak.
to je ještě moc daleko. Tak. Is element zase zjišťujeme ekvivalenci, jestli Ačko je v tom seznamu jako prvek, nebo není. Get tail, dostáváme tail. Tail je v podstatě všechny prvky v tom seznamu až na ten první, aby to bylo úplně jasné. A get init, init se tu bere jako všechny prvky až na ten poslední. A tady bacha, protože potom v list comprehension budete nejspíš spojovat nějaké seznamy nebo appendovat prvky na konec nebo začátek nějakého seznamu. Zpravidla, když dáváte dvojtečku, tak většinou přidáváte něco na začátek seznamu. A když používáte plus, tak kombinujete dva seznamy do jednoho. A já tady dám radši příklad 1, 2, plus, 3, 4. A z toho bychom měli 1, 2, 3, 4. A concat je pak funkce sama o sobě v list comprehension. Pak tu jsou takové ty basic funkce, zjišťování, které číslo je větší, menší v seznamu. Tady máme nějakou temporary funkci. Ještě co jsem zapomněl říct, a pokud budete dělat něco se seznamy a budete něco spojovat a dostanete nějaký error, tak doporučuji prostě vyměnit ty znamenka, že nejspíš jste se spletli. Tak. Reverse. Tady nedáváme tu hlavičku na začátku, bereme tu hlavičku jako vlastní seznam, takže proto tady mám plus. V tomto případě. Tady už je to celkem hnusné, říkám nic. Tady už je to celkem hnusné, hlavně tady s tou mezerou. Hádám, že tak toto pro vás taky vypadá jako hnus. Jdeme tomu ten reverse free. Chápu. Přemýšlím, jestli to mám rovnou nějak nakreslit, nebo spíš sepsat. Když dáme reverse. Budu se o to snažit. Reverse free. Takže bere to seznam nějakých prvků a vrací seznam nějakých prvků, protože ten bude akorát reversnutý, to znamená, že pořadí bude akorát naopak. A tady je to na rozdíl od reverse 2 udělané formou toho další temporary funkce. Jakože já bych to na testu napsal takhle. For obvious reasons. Ale abych vlastně nějak aspoň něco naučil, tak proberu toto. Ok, takže máme reverse free, která vezme nějaký seznam 1, 2, 3. Tohle to dáme jako vstup. A ten vstup
se přesune do této TMP funkce, temporary funkce, jako první argument a jako druhý argument tam bude vždycky prázdný seznam. Co to znamená? Tady máme where klauzuli, která nám teda vysvětlí, o co go. Tady je ukončovací podmínka, že když je ten seznam, který jsme do toho dali prázdný, tak vlastně nám to vrátí zbytek toho seznamu druhého. Koník, jak to? Čekajte, to zkusím. To zkusím takhle. My tady máme 1, 2, 3. Takže my nepůjdeme do tohohle caseu zatím. My půjdeme tady. To znamená, že jak to zapsat? Dám prostě TMP 1, 2, 3 a takhle. Tak. TMP 2, 3. Jedna vlastně. Jo. To je první krok. Asi to reálně jinak nepůjde, tyjo, s takovou. Takže já vám to tu rozepíšu. Trošku jako otrok. Ale to vůbec nevadí. Já bych to vlastně měl napsat, ale jinak. Dva, tři, jedna, 2, 3, jednička. Vlastně to je blbost, protože takhle. Tak, temporary. Tam se hodí 2 sem. Tady nám zůstane 3. Tady máme 3. Toto. Takhle je to správně. A tady jsme skočili do tady k tohle. Takhle jsem si to rozepsal. Jak vidíte, vyžaduje to trošičku soustředění, což já teďka bohužel nemám, protože včera jsem byl zhůru do 3 do rána, ale nějakým způsobem jsme se dostali nakonec. Dostali jsme tam na začátek seznam 1, 2, 3. Tady máme vždycky ten prázdný druhý argument. A jedeme. Vezmeme si hlavu. Tady odsud. A ta se hodí vlastně do toho.
ta se hodí k tomu IS. A ten IS byl prázdný. Takže tady máme tu hlavu samotnou, tu jedničku. A tady XS, respektive to, co nám zbylo, tak je 2, 3. A jedeme dál v tom rekurzivním loopu. Tady máme jako XS 2, 3. Jako IS zase prázdný seznam. A my si do toho prázdného seznamu hodíme... Vlastně to je pičovina. Pardon. To je pičovina. Tak. Už jsem si říkal. Takže my si do tohohle seznamu hodíme zase hlavu tohoto prvního argumentu. Takže už máme 1, 2. A zbytek toho seznamu, co jsme tam dali, což je v tomto případě už jenom 3. A máme vlastně poslední ten loop před koncem. Celý X a XS je teďka 3. IS je 2, 1. A XS vlastně máme prázdný, protože kromě 3 už tam nic nezbylo. A ta 3, což byla hlava, tak skončila tady. Hodila se na začátek k tomu IS, který jsme už měli. Takže počkej, jazyky to nějaký bubble sort, alebo jaká to bubble sort, Jo, vím, co myslíš. Jakoby jo, je to sorting algoritmus v podstatě. Že ten největší, nebo nenutně jako největší prvek, ale ten poslední prvek jako. Jo. Jakoby. No, jakoby jo, prostě jo. Je to sorting algoritmus. Jenom spíš mi jde o to, jestli když to napíšu takhle, jestli to takhle rozepíšu, tak jestli to chápete, ten loop. Mhm. Takže problém je akorát to... Ještě jednou? Jasné. Jasné, prostě není problém to pochopit, jak to funguje nutně, ale prostě jak to napsat, chápu. Jak... No, je to celkem pepel. Jakoby... Jakože jo, ale prostě mrzí mě to, že... Jo, tam je to prostě strašně hodně funkcí a možná ten program nebo jak ten jazyk umí. Problém je, že jako nevíš, že to umí, že to nebudeš hledat na zkoušet. No, právě. Jako nevíš, že to něco jako existuje vůbec, ale to je... Právě. Jako jak říkám, tak ten reverse se dá ještě napsat tímhletím způsobem, jo. Ale... Jako kromě toho callu je to určitě důležité asi si něco vyzkoušet sám. To je jasně, nám to hlavně o to nazbírat to nejvíc bodů z toho prvního testu. Jo. Takže pak už to bude jenom těžší, že jo. Pak budeme muset zkoušet sami. Jo. Tady už je filtr a jiné věci. Co vám můžu doporučit, je asi reálně projet si ten dokument, kdo ještě nechápe prostě zápisy nějakých těch funkcí, hlavně když to je funkce ve funkci, tak ať si to projede, ať si to pročte, ať si tam vyzkouší dosadit ty hodnoty a tak. A dále
asi by bylo vhodné, dejme tomu, si takhle promazat tu implementaci a zkusit si to jakoby udělat sám. Jako já jsem se Haskell učil jeden celý víkend právě tímhle způsobem a cítil jsem se jako šalinský mních u toho, když mi prostě ty kolečka začaly se mi točit v hlavě. Tak to dostal o víkend víc, než co je tady ochotná dát asi 90% lidí. Jako chápu, no. Teoreticky asi jako jestli tady hodně lidí ztracených, tak si můžu zkusit udělat jeden z těch úkolů, nebo z těch papírů, co tam někdo poslal. A uvidíme, jako co jsme se tady prošli, co tam dá všechno využít. Můžeme si to zkusit projet. Jestli tam není ještě něco, co chtěla vyloženě říct, Reálně ne. co je jako vhodné zmínit. Reálně ne. Krom nějakých složitějších, že jo, věcí. Reálně ne. Tady mám pak akorát ještě nějaké poznámky, že jak vypadá tuple, jak se typuje tuple. No já jsem tu no. Je tam k tomu souboru něco jako counted, to co je, jo, tady už to vidím. Jo, tady. Ale já to budu muset odkomentovat. Budeš poslat ještě jeden profil potom? Celý ten soubor pošlu do FPR kanálu. Po dalším cviku Haskellu jsem pořád namešel dneska. Jakože mě ten jazyk fakt zaujal, takže mě se to dělalo o dost lépe, než prostě lidem, které to prostě nezajímá, jo, dejme tomu. Nemůže všechny zajímat všechno v tom. On je zajímavý, ale jakoby špatným způsobem zajímavý, aspoň pro mě. Chápu, naprosto. OK, takže pokud jsou tu poslané ty testy, tak Už právě. jo, vidím. OK, kde to Já jenom... dám tam ty papíry, už si to ještě. Už si dobře, máš ty papíry. Jo, já jsem jenom čekal, jestli to někde nezačíná ještě jinde. Tady ten první, ale ten je s těma ostatníma to poslaně ještě dole. Jo. Když pošlu, jo tohle. A OK, tady je všechno, super. Takže se můžeme se podívat. A já to možná ale otevřu v prohlížeči, jestli to nebude lepší. Takto. Tak. Tady jsou správné odpovědi sice, ale když už já tady mám zapnutý ten terminál, tak můžeme udělat jednu věc. A já jsem... Počkat. Jo, co to je? Já jsem totiž taky trochu speciální člověk a používám na ty symboly prostě hex kody, takže co my tady můžeme udělat je... Ne toto. Jo, tady to není. OK. Momentík. Ono to chce vyloženě asi jako... Takhle. Tady si to můžeme totiž takhle vyzkoušet. Jestli to je správně nebo ne. Tady v tomto případě je výraz tady tenhle, typově správný, protože jak vidíme, div pracuje s int hodnotama. Když vynásobíme nějakou hodnotu, která nemá v sobě decimální tečku samozřejmě, tak z toho máme int. Trojka je taky brána jako int. Tady v tomto případě tady vidíme podle type, že tato operace by měla být celá integrálová,
Takže ano, tak ten výraz je typově správný, když to dáme do GHCI, tak nám to hlavně vyhodnotí, neřve to na nás. Takže super, banger. Tady Ačko je správně. A potom samozřejmě vyhodnoťte. To už je prostě matematika, to je dobré vidět, co vůbec ten div teda dělá, co dělá mod, co dělá round. Takže znovu div prostě dělení, round je zaokrouhlování a mod je dělení, ale s tím, že ono to vyplivne ven zbytek a ne výsledek dělení. A to si myslím, že už zvládnete. Tak to vyhodnoťte. Kdyby tady nebyly ty backticks, tak by to bylo špatně. To tam myslím je taky někde. Nebo jsem to někde viděl na testu. No to bacha. Potom. Tam kvůli tomu, že to je uvnitř vlastně té funkce a není to vůbec tam. Jo, je to tak. Protože v tom druhém příkladě, že jo, to je na startu a tam vlastně dělíš ty první dvě čísla. Jo. Je to tak. Tak tady typování. OBS furt jede, takže banger. Tady to asi nebudu úplně potřebovat. Při řešení použijte tyto funkce. Add. Přidávat myslím, že umíme. Predecessor. Víme, co dělá predecessor vlastně? To jsem nezkoumal. Ale predecessor z angličtiny prostě předchůdce před nějakým číslem. A samozřejmě zase je to int. Je fajn, že to je před, tak se může člověk říct před, že to. Jo. Jako já jsem debil, tak když se to tak nějaký někdo debil, jako já taky Yes. Sak se snad bude pamatovat taky dobře. Tak. Abych... Jo, takže... Tak toto vám má pomoct při tom typování. Takže tady máme pred, může se tam objevit i ten add, ale tak, to si myslím, že by mohlo být v klidu. V tomto případě, co ta funkce dělá, je to, že vezme input 0, vezme input, ale pokud bude 0, ten první argument a druhý argument bude x, tak nám dá x. Pokud máme cokoliv jiného než 0, tak vlastně jo, to x je, tady to je napsané takovým jako více jako chyták, že tady ten x není tak, jak jsem vám ukazoval, že to není jako ten seznam x a xs, tady je to prostě čistě jako x. Takže to je takové na to taky dávat bacha, to je takový chytáček, no. Ale to x je tady v tomto případě taky seznam. Každopádně. Enko, cokoliv jiného než 0, seznam, s tím, že hlava je očividně irelevantní, s tou nic nebudeme dělat, nebude pro nás nějak důležitá. Takže tady máme zbytek seznamu. A tady už je rekurze, že vlastně vezmeme jako ten první argument predecessor toho enka, takže o jedno menší a zbytek toho seznamu. Co tato funkce na pohled dělá, je to, že podle toho prvního argumentu, kterého do něj dáme, dejme tomu 5, tak vlastně ta funkce bude pomalu tu 5 odečítat s tím, že to s každým odečítaním se nám dropne hlava. Tady jak máme ten XS,
tak z toho se stane vlastně nový X a XS a samozřejmě tam bude nová hlava. No ale teda, jak říkám, s každým tím odečítaním se nám dropne hlava, dokud vlastně ten predecessor n nebude 0. To znamená, že tady bude 1, XS, pak se to udělá znova, skončíme na 0, tady máme X a ono nám to vrátí nějaký seznam, to, co nám zbylo. Dejme tomu, kdyby jsme tam dali do toho FK n jako 5 a nějaký seznam o 5 prvcích, tak by nám to teoreticky mělo na konci vrátit prázdný seznam. Kdyby to byl seznam o 6 prvcích, tak nám to vrátí seznam s 1 prvkem. A kdyby to byl seznam o, dejme tomu, 7 prvcích, tak tady na konci máme seznam o dvou prvkách. Tady si myslím, že to typování je jednoduché. Víme, že tady bude nějaké číslo, nějaký int, protože nebudeme odečítat asi floatové číslo v tomto případě. To by úplně nešlo, to by úplně nedával smysl. Takže tady argument int, argument seznam a jako to, co nám to vyplivne, je další seznam. A pochopili jsme? Doufám, že jo. Kdybyste nechápali, tak se ptejte, ale doufám, že jsem to vysvětlil nějakým způsobem dobře. A samozřejmě nic vám nebrání si tohleto naprogramovat, že jo, a zkusit to. A count it to teda zrovna mám ve failu. Na to jsem taky narazil. Takže to se můžeme podívat, jak vypadá. Jak to vypadá. Tady to mám akorát s jinýma typama. Jako princip je stejný. Akorát počítám čísla a ne charaktery ve stringu. String by the way je teda pole charu. Takže v podstatě toto byste si mohli představit jako A čárka B čárka C čárka v rovnatých závorkách, jo, v podstatě. Prostě je to úplně stejný princip, ale když tak to prostě asi přepíšu na char string int. Ale nechceme pole stringu. A tady asi counted 2 by snad nemělo mít nikde konflikt a já dám count C, protože nechci počítat pomlčky. Jako reálně tady v podstatě žádná změna nebude až na to typování. Jenom zkusím, jestli jsem debil. Nejsem. A ještě si vyzkouším, jestli to mám vůbec dobře, takže mi dejte momentík. Tak. Banger, ten intový funguje. Counted. A tady mám vlastně já to musím dát. Jo, já jsem debil. Já to tam musím zadat. Actually.
Yes. Banger. Takže tady to máte vyřešené. Podle mě ten syntax chápete, ale jak bych vysvětlil, jak na to jít? Fuh. To je celkem těžké, protože tím, že já už v Haskellu nějakou, jako, já už proto mám cit, takže prostě asi vytvořím takhle helper funkce celkem často. To je asi v tomhle případě, co se týká těch třetích cvičení, to vám asi úplně nevysvětlím. To by asi lepší, když si to zkusíte nějak sami. A nebo jako při nejhorším můžete se zeptat i ChatGPT, protože ChatGPT tyhle ty jednoduché úlohy ještě zvládá a podá vám to více způsobama, jak ten syntax napsat. U domácích úkolů už bych se na to nespoléhal, to bych na to nikdy nepoužil, protože víme, jak ChatGPT se může chovat. A asi se přesunu na druhý test. Tak. Zase, já si tady trošku pomůžu s tímhle. Successor už víme, co dělat, tady toto vyhodnocování už nebudu vysvětlovat, to si myslím, že bude v klidu. Akorát, co je dobré zmínit, je zkusit si to hodit do terminálu a kouknout se, co se vyhodnotí jako první. Jako Haskell je celkem inteligentní, co se týče jako vyhodnocování. My jako lidi si dáváme závorky do příkladu, aby jsme věděli, co se počítá jako první, ale prostě je dobré si to zkusit, podívat se, co Haskell prostě udělá jako první, jestli tady v tomto případě ten successor nejdřív odečte od trojky jedničku, anebo jestli tam hodí, jestli se vyhodnotí nejdřív ta 15, tady jako 3x15, jo. Ta 3x5, pardon. No i když tady to je ukázané, že tady v tomto případě nejdřív se vyhodnotí successor a až pak se to nasobí s tou 5. Je to prostě dobré si to vyzkoušet. Tak toto vidět, co a jak. Tady. Mod round. Jo. Takže víme, že mod bere integral vlastně koník, tady to je celou dobu napsané, takže to máte jako další pomůcku. Pokud umíte číst tyhle ten typovací tak jste asi v klidu. Ale tady v tomto případě by to muselo být oddělené závorkama. To zkusím napsat. Takhle se to vyhodnotí. Takhle by to mělo být správně. Round by měl být v závorkách, protože pak ten mod bere to prostě ten round jako argument. Prostě a jednoduše. Tady v druhém příkladu máme o něco jednodušší funkci na typování. Tady máme funkci x, y, argumenty a tady, jak jsem zmiňoval, plus, s tím se propojují dva seznamy povětšinou, takže tady můžeme usoudit, že vstupy jsou dva seznamy a výstup bude jeden seznam. Potom je tady nějaká funkce SumPositive, která vypadá dobře. Na vstupu je nějaký seznam integerů.
porovnat to hlavu s nulou, jestli je to pozitivní integer. A pak to vlastně sčítá se zbytkem seznamu, takže tady dojde zase k rekurzi. Jinak, pokud hlava není pozitiv, tak tady dojde taky k rekurzi, ale už bez té přidané hlavy. Jednoduché. To mě tam chybí ukončení. To je asi fakt. Nevím. Ne, já už jsem toho dělal napřed tady na počítači. Jo, ale máš pravdu. Jako, jak vidíte, tak tam stačí napsat něco a nejspíš ty bodíky dostanete, ale tady v tomto případě bych tam dal podmínku, nějaký guard case, že prostě pokud tam přijde prázdný seznam, tak by to vrátilo vlastně tu sumu, co už má sečtenou. Myslím si, že tohle je perfektní příklad, který si můžete vyzkoušet. Wink wink. Ve vašem volném čase před testem. Si myslím, že zvládnete. To je přidání jenom jednoho caseu. Ignorujte hack do... Volný čas před testem je následujících 8 hodin. Banger. Ne, ale tak, jak vidíte, jako nějaké bodíky tady dostanete, jako tady dokonce 5, jako... Je to 5? Myslím, že to je 5. Jako plné body, i když tam chybí jedna podmínka, takže... Spanek overrated. A co ta dvojka u toho? Tam měl 2 body, nebo to byla špatně napsána trojka? No jako, podle mě to je špatně napsaná... Asi špatně napsaná trojka. Jo, to jsme probírali, myslím, to si pamatuju, že jsme probírali, myslím, před rokem nebo tak nějak, že to je, myslím, taky špatně napsaná trojka, protože jinak by tu ta 5 nebyla. Jasně. Dobrý, díky. No, takže píšu takto trojku. Ano, dávejte na to pozor. Tady to je taky jakési pofiderní, tady ta křivka, jo. Aha, tak to je ještě v klidu, jako to byla skoro jak 5, že? Kdybyste to jako, kdybyste to hodně snažil, tak... No. Kdybyste přepsal tou horní čárku, tak je to 5. Jako jo. Dokážu to v tom vidět. Plus, že opravuje modrou. Nechápu, že to jsem napsal ty body výkladem. To... Je napsáno červeně a body je napsáno jako... Modrou. Na bodu, bude to fungovat? Asi tak nějak, no. To vám asi neřeknu, kdo opravuje modrou. Každopádně... Tady, v podstatě tomu, co jsme měli předtím, ale tady jsou zavorky, banger je to typově správně, toto bude fungovat, můžete si to vyzkoušet v terminálu. Tady... Ty vole, upřímně jsem zapomněl, co dělají dvě... Nevadí, napíšeme. A jo, list index. OK, banger. List index. Jo. Takže tady nastupuje seznam IZ. Jasně. Protože tady se pak I a Z přidávají. A X, tam vykřičník. Ono to jde celkem na piču vidět, vám to zkusím přiblížit. Takže v podstatě, co tady se děje, je to, že dostaneme na vstup nějaký seznam, nějaké 2 čísla, ty čísla se přidají k sobě, takže tady je dobré vědět, že vlastně vyhodnotí se tady toto, dejme tomu, že se sečte 1, 2, takže tady máme 3. A když dáme vlastně, když máme nějaký ten seznam X, vykřičník 3, tak bychom měli dostat na výstup ten prvek
který je na indexu 3. To asi chápeme. Vstup je seznam, 2 inty a nějaký prvek, nespecifikovaný, protože tady to může být zrovna jak seznam integerů, tak seznam nějakých jiných čísel nebo seznam charů. Můžu otázku, jo? Mhm. Když se píše int, tak když se píše a. Pár jako moc tomu nerozumím, tady koukám. A je takový... A je generic prvek. To je nespecifikovaný prvek, jako... To je prvek prostě nespecifikovaného datového typu. Je to... Může to být num, pod který spadá int, nebo decimální čísla, takže floaty, fractional čísla, reálné čísla, a nebo to může být i char. Kdyby tohle bylo třeba pole charu, tak to může být i char. Takže proto je tady vlastně jako ten vstup seznam s a. A jediné, co se tady přidává přes add, jsou ty 2 čísla na vstupu, kterému dáme, které vlastně vyžadují int vstupy a vyhodí ti int výstup. Takže to jsou jediné specifikované typy tady. A tím, že máš pole nějakých aček a přistoupíš k tomu poli přes nějaký integer index, dejme tomu 3, tak na indexu 3 budeš mít nějaký prvek, nějaké ačko z toho seznamu. Nevím, jak to lépe vysvětlit. Chápeš to? Nebo... Něco víc vysvětlit. OK. Když tak znovu si projdi ten kód tady a snad to bude o něco jasnější. Count, positive, tady je něco... Jo, to je vlastně úplně to samé jako předtím, ale zase tady není ukončovací podmínka. A tady už je to ohodnocené 3. Kolik má typek bodu? 6, to je krásné. Jo. Ty 2 vykřičníky, to je něco jako operátor plus, minus, ale protože všechny operátory jsou v podstatě brané jako funkce v Haskellu. A tohle je operátor, který vlastně je jakoby index. Index v seznamu, přístup přes index. Jestli chápeme. V podstatě jo. Pohoda. Tak a já teďka nevím, na jakém jsem skončil. Jo, to... Čekat. To jsme měli a teďka tady máme ještě tyhle ty 2. Otevřít v prohlížeči, já si otevřu i ten druhý. A nic jiného by tu už nebylo. Tady vidím, že je veselo v tom chatu. Já to přiblížím takto. To jsme už měli. Jo, vidíte, tady nejsou ty backticks. Tady to má typek dobře, protože funkce div používá infixový zapis jako operátor. To jsem nezmínil, protože jsem zapomněl, jak se tomu sakra říká. Ale ty backticks, když tady jsou, tak to je infixový zápis, takzvaně. Takže když vidíte toto, tak zaškrtnout tuto možnost určitě. Tady další vyhodnocení, to si myslím, že už zvládnete. A tady je pak funkce countit, to už jsme dělali, a to je ten integerový vlastně. To je ten integerový,
ten máte taky pak v souboru. Takže se podíváme na dvojku, co tady má být. Add x10. Blbosti. Jasně. Takže tady máme funkci, která dostane nějaký seznam. Nějaký seznam prvků, ale tentokrát to musí být int. Nemůže to být genericky, takhle jak to napsal tady typeček. Protože tím, že tady je ten add, který pracuje pouze s integerima, tak usoudíme, že ten seznam musí být taky integerový. Tady máme pouze jeden prvkový seznam, takže co se tady stane je, že se k tomu číslu v tom seznamu přidá 10 a dostaneme vlastně výsledek toho ven. A tady už je prostě rekurze, že ono to ignoruje tu hlavu. Tady by teoreticky mohlo být to podtržítko místo x. Ale... Jak má tam někdo dotaz v chatu? Dotaz v chatu... Jo, to je ano, přesně tak, přesně tak. Může to být tak, jak to říkáš. Jasně, to je jasně, takže to samozřejmě jsme udělali jakoby takhle list a potom jsem napsal úplně co chceš. Yes, je to tak, je to tak. Ok, jen to musíš potom správně vyplnit. Yes. Když to bude list stringu, tak musíš používat na každou tu část, musíš používat ty normální úvozovky, že? Jo. Ok. Kdy se dává a kdy ne? Teďka jako, jak to myslíš? Protože ty hranaté závorky, ty hranaté závorky vlastně dávají seznam. Jako můžete říkat i pole. Ale já říkám seznam, protože běhale k tomu taky říká seznam a já vás nechci plést. Každopádně bych dokončil tak tuto myšlenku. Skipuje to hlavu, teoreticky by tady měla být pomlčka, tady se jede exkurze přes zbytek listu a k tomu poslednímu prvku v tom listu se pak přidá 10. Takže typování musí být seznam intů s výsledkem int. A ten counted už jsme měli, takže hlavně v tom source codu. Takže jedeme dál na poslední soubor, co tady máme. Jasně? K tomu minulému, co jste zavřel, tak jak tam je to f a v těch hranatých závorkách to x, tak to tam jakoby co přesně vezme? To vezme jen ten prvek nebo celý ten seznam? Tak toto už je ukončovací podmínka, jakoby, teoreticky. Nebo jednoprvkový seznam. Je to jako prvek, který má jenom jednu věc, kde? Jo. Přesně tak. Dobrá, dík. Takže co tady máme? Jo, tohle je zase indexování. Jasně. Tak toto, to je typově správné. Tak toto se vypočte. Zase, jak vidíte, tady je nasobení. Tady je sice specifikováno 10.0, že tady má decimální místo, ale když se to vynásobí, tak se z toho stane vlastně integral typ a ten div to může pak vydělit. Jsou tady backticks, ta trojka se převede do integrálu, je to typově správné. Tak toto vyhodnotit určitě zvládnete. Když tak si to hodíte do konzole. Count the zeros, to už bylo v předchozím. A tady zase indexování. Tady máme plus, což nám říká, že to jsou nejspíš dva seznamy, které se spojují dohromady. A zase vykřičník, což je nějaký index. A
Takže to musí být nejspíš nějaké číslo, nějaký integer, protože nemůžete indexovat na čísle 2,7, dejme tomu. Takže typování bude vstup seznam, nějaký integer a dostaneme prvek toho seznamu. Tady jediný integer, teda co musí být, tak je to přes co indexujeme, na jaký index půjdeme. Tady jestli to je seznam čísel zase nebo nějaký charů, tak je nám to vlastně úplně jedno, takže tady můžeme dát to generické Ačko. Tak. A to by mělo být v podstatě všechno, pokud nikdo nemá nějaké otázky. Mě to mrzí. Každopádně